Ahoj u dalšího rozhovoru Detox, dneska s Bobem Kartouzem. Ahoj Bobe. Ahoj Petře. Jinak tenhle díl přináší Audiotéka a na konci dostanete promokód na 10 mých nejoblíbenějších životopisů, takže počkejte do konce. A jinak, abych tebe představil, tak já jsem s tebou udělal seznam všeho, co děláš. V první řadě jsem si napsal, že jsi napsal knihu No Future. A potom hodně vystupuješ na konferencích, u nás jsi mluvil na kritické myšlení, nebo na TEDx Prague jsi mluvil. Vás to bylo skvělý. Díky moc. A dlouhodobě se věnuješ vzdělávání, teďka řídíš Prague Innovation Institute. A taky děláš mluvčího českých elfů, což je moje oblíbený téma dezinformace, takže máme toho fůru co probrat. Jasně. A já jsem se na tenhle rozhovor moc těšil, protože my už ho plánujeme docela dlouho. Asi rok, takže konečně jsme tady. Tak čím začít? Tak já asi začnu rovnou tou knihou. Tak co bylo tvé hlavní důvod napsat knihu? Tak kniha se jmenuje No Future s podtitulem Zda vezeme děti na parním stroji do virtuální reality. A tím hlavním motivem je, že sám jsem otec dvou dětí, staršímu synovi je 17, mladšímu 5. A já jsem původním vzděláním tím pregraduálním učitel. A mám vlastně aprobaci pro základy společenských věd. A jsem tíhnul k těm společenským vědám, k tomu jako, že vlastně jako sondovat v té společnosti, co se v ní vlastně děje, jako jsem tak jako pozorovatel ve věku 43 let, to znamená s nějakou zkušeností z té předlistopadové éry, stejně jako ty. Já ji mám poměrně dlouhou, těch 12 let, kdy jsem tam prožil, tak mě do značné míry už dalo jako pocítit, co to znamená žít jako v nedemokratickém systému. A nepochybně jsem tím nějakým způsobem byl sformovaný. A ta motivace byla taková, že jsem potřeboval se sdělit jakýsi postoj k tomu, proč třeba v některých ohledech, jako je výchova, vzdělávání, jsme tak neschopní se přizpůsobovat rychlosti, proměnlivosti světa, ve kterém žijeme. Jo? Byť vidíme všichni hmatatelně, vidíme, jak ten svět se rychle okolo nás proměňuje právě. A nejdůležitějším faktorem v tomhle je otevření digitální dimenze, ve které se všichni najednou pohybujeme a která nás vtahuje. Takže proč nejsme tak jako schopni vlastně tu výchovu, to vzdělávání nějakým způsobem, jako, jak se v tom adaptovat. A tenhle problém mě vlastně dovedl k tomu, že bylo dobré to někde shromáždit a ten důvod popsat. A to je vlastně v té knize. Takže ten parní stroj je vlastně ten vzdělávací systém. Parní stroj je v tomhle případě nejen vzdělávací systém, ale vlastně celý to paradigma, na základě kterého vlastně připravujeme generaci na tu mladou generaci na budoucí život ve světě, který bude úplně jiný, dokonce jiný než je teď. Ale my ji připravujeme vlastně podle schémat, která jsou velmi obsoletní, zastaralá. Týkají se 20. století. Jo. To asi vnímají úplně všichni, že chodíme do stejné školy, jako chodili skoro naše babičky. Že vlastně ten design vůbec té výuky se zas tak nezměnil, že jo? Kdyby si udělal ten teleport do první republiky, tak vlastně asi to vypadalo podobně, to je vidět z těch filmů, že jo? Cesta do hlubin Študákovy duše, že tak vypadal i můj Gimple vlastně. No, jasně. Tak jako každý tu zkušenost máme, můj Gimple taky nebyl, kdo ví, jak progresivní. Jako ta, není to úplně tak, že by se v tom vzdělávacím systému a v přístupu vůbec ke vzdělávání výchovy vůbec nic nedělo, ale v té společnosti dochází vlastně k rozevírání nůžek. Jo. Že jsou zejména, většinou jsou to vzdělanější lidé, kteří jako začínají přistupovat k výchově vzdělávání nějakým jiným způsobem, hledají jiné možnosti pro své děti. A ti se snaží vlastně jako podporovat a vyhledávat nějakou takzvanou alternativu. Jo. Ono to žádná alternativa v tom smyslu, jako je tady nějaký něco ustáleného, něco osvědčeného a tomu nějaká alternativa, tak takhle to nelze pojmenovat. To není jak v medicíně. Jo, třeba, že máme nějakou klinickou medicínu a máme nějakou alternativu, jo, která je často postavena na nějakým mýtu. V tomhle případě ta alternativa vlastně, na rozdíl od té medicíny, je asi to lepší, ne? Může být to lepší, než u té medicíny. No. Asi ta alternativa, pokud něco funguje, tak to není alternativa, stává se z toho normální medicína. No. Je to tak, že vlastně ta alternativa, jako je třeba Montessori přístup, často stojí skutečně na tom, co je vědecky prokázáno, že je funkční. Jo? Jakože větší míra autonomie dětí v tom, jakým způsobem přistupují ke svému vlastnímu vzdělávání, větší míra té samostatnosti v hledání té cesty, řekněme,
podpora jejich motivace v tom, aby pro ně poznání byl jakýsi automotivační prvek. Jo. Tak to je samozřejmě jako prokázáno psychologickými výzkumy, že takhle to funguje. Jo. A to, co jako považujeme za mainstream, je často jde proti, jo, tady tomuhle, tomu vědeckému poznání, a stojí to jenom na představě, že člověk je nějaká jednotka v soukolí, kterou je potřeba sformovat. Jo. Another brick in the wall, jak se zpívali Pink Floyd už někdy v 70. letech 20. století. Jo. A to je přesný popis toho, jako k čemu ten vzdělávací systém měl vést. Vytvářet ty jednotky, že, které jsou pak vlastně zaměnitelné a jsou vlastně funkční v určitém velmi podobném ohledu. Já se na to dívám tak, že vlastně my jsme neustále dědicové té průmyslové revoluce, že jo, kde vlastně opravdu to bylo, to vedlo k brutálnímu zvýšení výkonu, dělba práce, že jeden dělal jednu součástku, druhý druhou, a pak je spojili a dohromady udělali víc. Přesně tak. Ale zároveň ten člověk, který celý den dělal tu jednu součástku, tak se tam začal asi vytrácet nějaký smysl v práci, že nikdy neviděl už celý ten produkt. A vlastně z těch lidí se stávali přesně jenom jako následně nahraditelný nějakým strojem součástky v soukolí. Ale ten vzdělávací systém se vlastně od toho neposunul. Ten vlastně furt generuje tady ty součástkový lidi, místo toho, aby je učil nějakým způsobem improvizovat, kritické myšlení a tak dále. Takže za tebe, jak by to ideálně mělo vypadat? Jaký by měl být ten upgrade do toho moderního světa? No, já bych chtěl jenom ještě poukázat na to, že jednak je to jako ta ekonomická záležitost, jo, způsob fungování průmyslu, jakási, řekněme, rozdělení, jako dělba práce, která jde až, že jo, prostě na ty mikročinnosti, které pak z té práce dělají to, že někdo dělá jenom nějakou rutinní činnost a vlastně na to nepotřebuje vlastně nic zvláštně, což mimochodem to mi Česká republika stále jako velmi v uvozovkách silná, jo, že my těch takzvaných montoven máme relativně hodně, jo, tím pádem vlastně je tady velký tlak na to, aby ten vzdělávací systém pořád chrlil, jo, tyhle lidi, takže ono to není, takže bychom byli pouze vězni nějakého minulého modelu, jakože tady vlastně jsou ekonomický subjekty, kteří tohle chtějí. A za druhé ještě si musíme uvědomit, že ten totalitní systém před rokem 89, tak ten požadoval to též. Jo, buďte vlastně jednotky, které vzdělávací systémy vytváří jednotky, které jsou poslušné doktríně, protože když by se zvykl od doktríny... Kdyby se učil kritické myšlení, tak oni si říkali, ale tohle je blbost, co nám říkáte, ale ve chvíli, jim obrousíš ty hrany, tak... Tak, takže ten vzdělávací systém vlastně připravuje tu další generaci na to, aby byla poslušná, a v okamžiku, kdy se začneš z těch mantinelů jako odchylovat, tak přichází pak teda už ta jako represe, že jo? Jo, takže vlastně buď hodný, buď poslušný, nebuď kritický, že jo, prostě k tomu, co se děje, že pak tě budem teda muset jako asi pravděpodobně si šlehat, jako že nebo zavřít. No. Jak by to mělo vypadat? No, nedomnívám se, že potřebujeme nutně jeden model školy, jo. To v žádném případě, jo. Zase evidentně jsou děti, že jo, které třeba i v tom školním prostředí nebo v tom poznávání mají, jim vyhovuje třeba větší míra řádu. Jo, jako fakt vyhledávají, potřebují to, jo, potřebují nějakou systematizaci, víš, potřebují něco, potřebují jednoznačné vodítko, jo. A jsou děti, které jsou schopny, že prostě tu autonomii naplňovat skutečně jako od velmi útlého věku, jo. A takže by bylo dobré, abychom neměli jeden model, ale aby třeba učitelé školy byli schopni individualizovat výuku natolik, že jsou schopni těm dětem být tady v tomhle vstříc. Jo, to znamená, že míra individualizace může být samozřejmě velmi široká, ale k tomu bychom pochopitelně museli změnit ten vzdělávací systém, umožnit ji, jednak aby ti učitelé tohle byli schopni, aby to byly osobnosti, které jsou schopny vlastně tohle naplňovat, aby na to byli připravováni, aby za to byli dostatečně odměňováni, aby ten vzdělávací systém měl podmínky, ve kterých to může naplňovat, protože je pravda, v tom spousta lidí, se kterými já vlastně hluboce nesouhlasím, a na to velmi často poukazují, že k takovým změnám je potřeba změna podmínek. Jo. Ale ono to jde ruku v ruce. Jo. To je prostě dialektický proces. To není tak, že napřed teda změníme podmínky a pak se tohle bude dít. To musí si vzájemně jako odpovídat, jo. Jako vzájemně interagovat. Jako ten můj pohled na to je ten, že prostě je problém toho, že stejně jako třeba nemocnice jsou státní,
tak kdysi Leoš Novotný říkal, že chodili byste do státních restaurací, asi ne, a že ten vlastně státní prvek v tom jako někdy dělá ten hlavní nepořádek. Tak jestli to řešení to není víc demokratizovat a vlastně jako jestli ta cesta není prostě víc podporovat ty soukromé školy. Ty jsi pracoval ve SCIU. Mm-hmm. A SCIU je poměrně jakoby úspěšný model, ne? Tak já to ještě vezmu od té poznámky, která srovnávala třeba zdravotnictví a řekněme restauratérství nebo pohostinství. Mm-hmm. Není to totéž. Jsou určitá povolání, u kterých existuje objektivní důvod, aby společnost toto povolání o tyhle oblasti regulovala nějakým způsobem. To je právo, medicína a do značné míry sem patří i vzdělávání. Jo, je to z toho důvodu, že vzdělávací systém neslouží jenom k tomu, abychom byli teda připravováni naše profesní, individuální životy, ale zároveň ten vzdělávací systém má tu funkci, že vlastně reprodukuje kulturu, reprodukuje mentalitu, reprodukuje něco, čemu říkáme, řekněme, naš identita. Mm-hmm. Jo, což si myslím, že je vlastně důležitá funkce. V okamžiku, kdy to úplně deregulujeme, což jsou takové hlasy. Jo? Tady jsou lidé, kteří typicky svoboda učení, nebo lidé, kteří tíhnou, že prostě tady k podobným pohledům jako Urza, jo? Prostě až takovým jako anarchokapitalistickým. Jako úplně musíme deregulovat tu společnost. V okamžiku, kdy deregulujeme, tak se pravděpodobně ta společnost rozpadne. Jo? Vysoce deregulované společnosti jsou ty, které nefungují. Jo? To jsou některé africké státy, které existují jenom na mapě, ale reálně nefungují vůbec, protože jsou naprosto deregulované. Není tam žádný law enforcement, není tam nic, co by jako mohlo vlastně ten právní řád, že, který teda existuje, tak ho jako naplňovat. Jo? A k tomu, abychom to mohli dělat, mimochodem, potřebujeme se dohodnout nějakým způsobem na tom, že základní ustanovení, základní právní rámec je něco, s čím souhlasíme, je to součást naší identity. Jo. A k tomu mimochodem je ten jako vzdělávací systém, měl by k tomu vést. Ale určitě je pravda, že my nepotřebujeme nutně, aby stát byl ten jediný, kdo rozhoduje o tom, jak má vypadat vzdělávání. No, mimochodem v českém právním řádu ta možnost provozování neveřejných škol existuje a je využívána. Jo, co se mění v poslední době, tak je přístup státu k tomu, zda vlastně umožnit těm neveřejným subjektům, aby další vznikaly, aby se mohli vlastně do té školské soustavy zařadit, protože stát je tím, kdo povoluje vznik neveřejné školy. A došlo ke změně v roce 2017, ještě za ministryně Valachové, kdy si prostě vláda řekla, OK, tak my teda nebudeme už podporovat vznik dalších neveřejných škol, protože my vlastně na ně vydáváme z toho státního rozpočtu nějaké prostředky. Ale my bychom se ty prostředky mohli jako použít v těch veřejných školách. To vlastně spíš nejde tam o vzdělávání, jde o rozpočtovou záležitost. Okay, aha, a v tomhle duchu se to nese doteď s tím, že současný minister Robert Plaga je rozumnější a tím pádem vlastně to posuzování těch žádosti o založení neveřejných škol se přestalo být jako jednostranné a ministerstvo přestalo mechanicky jako vydávat ta zamítavá rozhodnutí. Jo? Takže vlastně ono se, ale zase s podtlakem samozřejmě veřejnosti, která poukazuje na to, jako vy nemůžete ani podle současného zákona vlastně omezovat vznik neveřejných škol. Tak možná asi, jak jsi říkal, že individuální každý ten žák, že někdo potřebuje víc systému, někomu vyhovuje improvizace, tak já se na to možná koukám tak, že ideální by bylo, kdyby bylo celý to spektrum, ne? Jako, že by byly ty státní školy poměrně konzervativní, pak nějaký státní školy, který by ten ředitel byl trochu pankáč, který by tam dokázal jako inovovat a blížil by se k těm soukromým a pak ty soukromí a vlastně, že by se všechny ty systémy od sebe mohly učit. Protože každý asi má přesně jako jinou poptávku a jiný silný a slabý stránky potom, ne? My bychom se mohli podívat do zahraničí, jak to funguje tam, jo. Což je ideální, jo? Na to nejenom já, ale řada dalších lidí říká, tak pojďme se, nevymýšlejme kolo. Jo? Snažíme se třeba poučit z těch systémů, které došly už dál. Jo? Často se skloňuje Finsko, ve kterém je třeba minimum neveřejných škol, jo? Tam skoro nejsou. Jo? Je to ale dáno tím, že to ten vzdělávací systém je na tak vysoké úrovni, že vlastně není potřeba, aby byl něčím substituován, jo? Aby tam do toho někdo vstupoval. Jo? Což tady neplatí. Jo? Tady ty neveřejné školy často vstupují do toho vzdělávacího systému, protože je poptávka. Asi se vracím potom k tomu, že ta poptávka je většinou od rodičů, kteří si uvědomují, že
vzdělávací systém škol, aby děti měla připravovat něco jiného, než třeba to spektrum škol, které je v jejich okolí, těch, těch veřejných. A tím způsobem vlastně se snaží vlastně ten systém nějakým jako, jako reformovat. Jo? Ono se to ale jako ve skutečnosti moc nedaří, protože reálně vznikají spíš vedle toho mainstreamu vzniká takový paralelní systém, jo? Nesoustředěný, jo? Takový jako, jako diverzifikovaný, v němž jsou vzdělávány děti, že jo, prostě z určité jiné socioekonomické vrstvy. Většinou jsou to děti, že jo, prostě rodičů, kteří patří do těch vyšších příček, jo, socioekonomického rozvrstvení společnosti. Ale třeba ve Švédsku, to je zajímavý příklad, že tam vlastně jsou neveřejné školy, jsou povolovány, ale zároveň mají povinnost, když vzniknou v nějakém území, tak být spádovou školou, jo, v tom daném území. To znamená, my jako stát vám dáme podporu, stejně jako veřejným školám, ale vy zase budete přijímat všechny děti, které jsou v vaší spádové oblasti. Což do značné míry tlumí takovou tu selektivitu a jako rozdělování té společnosti, které vidíme třeba i v českém vzdělávacím systému, třeba prostřednictvím systémového prvku, kterým jsou víceletá gymnázia, jo, na kterých jsou zase soustředěny jenom děti, jo, z určitých socioekonomických vrstev, těch vyšších. Jo, já vím, že tohle je velký problém v Americe, že vlastně tam ty spádový školy je velký rozdíl, pokud žiješ v Harlemu versus když bydlíš na Upper East Side, který jsou od sebe dvě zastávky metra, ale vlastně úplně kulturně jsou to dva odlišné světy. To dobře znáš, a oni vlastně dlouho vymýšleli, jako co dělat, měli tam politiku takzvaného busingu, že prostě ty děcka naložili do autobusu a prostě vozili je napříč tím městem. A to jim trošku jako zafungovalo, ale je to ohromný problém. Myslím si, že my se ani nedovedeme představit, jaký je to problém. Jo? Protože to, co se teďka řeší v Americe jako Black Lives Matter, tak není tolik o nějakém rasismu, že bys měl něco proti Černochovi v metru, ale spíš oni bojují proti tomuhle systémovému rasismu. Jo. Což u nás vlastně moc neznáme, ale jak říkáš, tak se to asi projevuje možná na těch víceletých gymnáziích, kterých já jsem jako příznivcem, protože jsem to studoval, a zároveň si uvědomuju, že jakási segregace se tam děje. Jsme měli teďka nedávno diskusi s lidmi v Teplicích, kterou tam zorganizoval Lukáš Reichert, takový místní patriot vlastně, vedle Martina Husenblase. A byli tam dva učitelé z teplického gymplu, Jirka Řehák, mimochodem spoluorganizátor festivalu Banát. A oni tam učí na víceletém gymplu. Jo. A Jirka říkal, no já jsem po těch 20 letech, když jsem byl velmi, řekněme, vehementním zastáncem víceletých gymplů, tak po těch 20 letech jsem došel k názoru, že to není dobrý. Jo, že není dobrý, protože vidí, co vlastně to způsobuje. Jo, to způsobuje fakt jako sociální rozdělování. To způsobuje jako určitou míru segregace v velmi nízkém věku. Jo. Až s takovými projevy, jakože některý absolventi víceletých gymplů říkají, no já jsem v 10 letech přišel na víceletý gymplů a nám začali říkat, že jsme elita. Jo. To je velmi špatně. To je velmi špatně. Jestli někdo bude elita v budoucnosti, tak pořádku má to být uznáno. Jo, společnost má svoje elity. Měla by je mít teda. Asi ne v 10 letech. Ale vytvářeli uměle tím, že někomu budu říkat jako děcku, ty jsi elita, jenom protože jsi na nějaké škole, která mimochodem, jak zjistil v výzkum Klaus, tak víceletý gymnázia nemají v průměru vyšší přidanou hodnotu vzdělávací než základní školy. Ale jejich vysoká přidaná hodnota je v tom, jakým způsobem vlastně vytváří, jaké vytváří sociální prostředí. Když to porovnám s tou Amerikou, tak tam je to ještě o 3 stupně horší, že jo? Protože ty vlastně se dostaneš na nějakou elitní střední školu a pak máš vyšší šanci, že se dostaneš na tu elitní vysokou. Jasně. A vlastně už nikdy nepotkáš ty lidi z nějaký jako jiný bubliny. A tam opravdu je až takový jako kastovní systém, že se tě zeptají, co jsi studoval a podle toho se tě zařaděj a vlastně oni už to zažívají od dětství. Takže mně to přijde, že ta Amerika, ale na druhou stranu jim to tam v něčem to funguje, že zase potom tyhle ty lidi pak mají ty kontakty, že vlastně oni chodí na ty vejšky kvůli těm kontaktům, ne kvůli znalostem tolik, ale prostě když studuješ MBA na nějaký přední univerzitě, tak pak tvoji spolužáci pracují v těch významných pozicích, všude máš známý. Vlastně, to je sociální kapitál. Tady sociální kapitál, no. A tohle je velký, jako je to vlastně velký problém. Jo? Já třeba chodil na gympl, ale čtyřletý, já když jsem chodil na gympl, tak jsem ještě na víceletý gympl nebyly otevřený, ale já díky tomu, že jsem žil na malé vesnici a mý kamarádi v mém okolí, že prostě byli všechno kluci z učňáků, tak já vlastně jsem s nima byl jako, že prostě ve velmi intenzivním vztahu. Ale když se zeptáš třeba
a už jenom studentů nebo absolventů čerstvých víceletých gimplů v České republice. Aha. Kolik jejich kamarádů že prostě pochází z nějakých jiných škol, jo, notabene třeba z učňovských, tak jako tam se setkáš že prostě vlastně se stejným problémem jako, jako tady v tomhle případě. A ten výtah sociální, jo, ten rychlovýtah sociální mobility, ten je samozřejmě spojen právě s tím sociálním kapitálem, který se vytváří, protože ty ho pak znovu se k němu vracíš v okamžiku, když chceš v tom produktivním životě něco dělat. Jo. Přesně jak říkáš, jo, tamhle ten spolužák je prostě manažerem zde, tenhle vlastní nějaký podnik, tenhle je jako úspěšný lékař, jo, a vlastně seš, vlastně máš network, který je pro tebe jako daleko vlastně jako daleko rychleji dosáhneš v podstatě na jakýkoliv řešení problému, na jakýkoliv statek, který potřebuješ. Hele, ale já to mám jako můj subjektivní zážitek je, že základka pro mě bylo peklo, protože tam největší kápo byl ten, který uměl nejlíp kopat jiné kluky do rozkroku. A byl to vlastně ten největší hajzlík a celý to bylo postavené na tom, že čím větší hajzl, tím výš na té hierarchii. A pak jsem přišel na ten 8letý gimpl, kde vlastně největší kápo byl ten, který čet klasickou literaturu, hrál na 10 hudebních nástrojů a měl nejlepší sarkastický humor. A to pro mě bylo jakoby vysvobození od toho pekla té základky. Takže jako ta moje subjektivní zkušenost je taková, že bych to rozhodně neměnil. Ale s tím, že si plně uvědomuji to, ten efekt, vlastně, že už jsem pak nikdy nepotkal ty lidi z toho učňáku, protože už to pak jak se ovlivnilo tu skupinu lidí, s kterýma jsem se já potkával. Ale opravdu to základka pro mě bylo peklo. A při představě, že by s těma lidma musel být ještě dalších, já nevím, 4 nebo 5 let, tak to myslím si, že by to ovlivnilo můj život spíš negativně. Ale tomu rozumím. Já vždycky říkám, já se nedivím nikomu, žádným rodiči, který se snaží o to, aby dítě třeba přešlo základní školy na víceletý gymnázium. Chápu to. Jo? Pro rodiče největší odpovědnost je odpovědnost, která se vztahuje k tomu dítěti. Jo, to znamená, hledám v tom systému to nejlepší, co pro něj je k dispozici. Naprosto rozumím. Jo. Když byl starší syn, že, jako základce, taky jsme zvažovali to, jestli náhodou nepůjde na víceletý gymnázium. Jo, to, že tam nešel, tak bylo spíš dílem toho, že vlastně se to v terénné situaci nehodilo a usoudili jsme, že to není tak důležitý. Jo. Ono to ve finále není tak důležitý, ale to si spousta těch rodičů neuvědomuje. A nebo jsou to případy, které popisuješ ty na vlastní zkušenosti, že to dítě skutečně trpí. Jo, na té základní škole. To znamená, že pro ně to je vlastně vysvobození. Naprosto chápu, je to velmi, to je pochopitelný, přirozený. A nicméně to řešení není, že tedy budeme oddělovat děti v poměrně brzkém věku, ale se budeme snažit řešit ten problém. To znamená to, aby učitelé se třeba na prvním stupni intenzivně věnovali sociálním vztahům víc, než to, jestli ty děti že prostě dokážou udělat větný rozbor. Jo? A aby nedocházelo právě k tomu, že se tam vytváří že prostě taková ta armádní, šikanózní atmosféra, ve které prostě jako vládne ten, že prostě kdo má nejvíc jako hrubé síly a nejvíc drzosti. Jako jo. To si myslím, že je vlastně úloha té školy, jo, od, zejména na tom prvním stupni, vytvářet, kultivovat sociální vztahy. To se řeší, jestli nemít předmět jako nějaký morální nauky nebo něčeho takového, že jo, nebo etická výchova, nebo jak se to jmenuje. Tak to chtějí křesťanští demokrati, já s tím vůbec nesouhlasím, protože tohle má být součástí výchovy a vzdělávání jakýmkoliv předmětu. Jo? Tohle má být to skrytý kurikulum, jo? Skrytý kurikulum, ten skrytý obsah, jo? To, co je na pozadí. To každý učitel, ať učí matematiku, nebo je to první stupňař, učí všechno, fakt ne, nevytváříme hodiny jako katechismu, nebo já nevím, morální kultivace, nebo říkáme tomu etické výchově, tomu říkáme jakkoliv, jo? To není dobrý model. Jo? Učitelé na tohle mají být připravováni všichni. Jo? Je to jejich nejdůležitější poslání. Kežby, ale no kežby, no. Jakože ta zkušenost moje je taková, že ano, měl jsem pár morálních autorit učitelů, kterým doteďka vzhlížím a fakt mě posunuli strašně moc, ale bylo jich tak dobrých 10, možná 20%. A ten zbytek vlastně... Vzpomínám no. jednoho učitele, ten byl jak křeček, ten si vždycky sednul a usnul normálně na té hodině, a seděl a my jsme jako se nudili, že jo? A jsem říkal, že křeček prostě. A jako od křečka jsem se moc to nenaučil, že jo? Ale já byl na pedagogické, no, já byl na pedagogické fakultě a mě spousta lidí vyčítá, že neučím, že jako keru do vzdělávání neučím. No, takže jsem ve třetíku na vejšce narodil syn, takže já jsem se musel
zase zabývat něčím, jakože prostě jak zajistit jako jeho život a rodinu a kdybych tehdy nastoupil do školy, tak se mi to nepodaří. Jo? A ty jsi ještě potom studoval doktorát, máš PhD, no, jasně, ale no. Zase z jiného oboru trochu. To už jsou mediální studia, no, který já jsem vlastně už skoro 20 let jako praktikující publicista, takže mě tohle, tam mě to táhlo nejvíc. Jo? Mm-hmm. Takže já jsem určitě šel jiným směrem. A jenom jsem chtěl říct jenom k tomu, k těm učitelům. A zcela přímě otevřeně. Jo? A když jsem viděl, kdo vlastně plánuje zůstat potom ve školství z těch mých kolegů, jako z těch mých spolužáků na vysoké škole, jo? Tak jsem si říkal, to přece nejsou jako ti, kteří jako jsou nejlepší. Jo? To, tady jsou jiní, jo? Prostě, tady jsou fakt jako přirozený autority. Jo, lidi, že prostě, který by v tom školství dokázali udělat obrovský posun, jako tam by přinesli tam tu přidanou hodnotu. Ale ti jdou pryč a většinou tam zůstávali lidi, u kterých jsem si říkal, no jo, že tohle bude člověk, který od počátku vlastně bude bojovat, jo, prostě jenom o to, aby přežil, jo, prostě. Já jsem si říkal, ty chceš jít jako do třídy s 14-letýma jako sedmákama, osmákama, jo. Co tam s nima budeš dělat, jo, ty si vlastně nejsi schopen nebo schopna vyjádřit názor ani v bezpečné situaci, že jo, prostě semináře na vysoké škole, jo. A ty budeš jako tou autoritou, která tam bude jako chápu, no. Jemně jo. Psychologicky vlastně umět pracovat s dětma, který jako u kterých probíhá bouřlivá hormonální změna identity, jako že nebo vytváření identity, jako jak to s nima budeš dělat, jako ti roznesou na kopitech, jako jo. No a ono se to pak děje a ti učitelé často si vlastně udržují to mocenské postavení jenom proto, že vlastně nic jiného nemají. Je to tak, takže když to shrnu, když vezmu to první téma, takže tvoje kniha No Future tohle to nějakým způsobem řeší? Nebo máš tam nějaký teze, tam, co se s tím dá dělat? Tam toho poměrně hodně. A kdo viděl tento vystoupení na Krimiš, na vaší konferenci kritické myšlení, tak tam vlastně byl takový sum up toho, co v té knize je. OK, myslím si, že ta přednáška je veřejně na YouTube, takže ji nalinkujem pod video. Můžete se v tomhle tématu ještě jít víc do hloubky. Druhý téma, který jsem chtěl probrat, jsou dezinformace. Jak ses dostal k tomu, že seš mluvčí českých elfů? No, to souvisí s tím mým zájmem o informace jako takové, o média. Já jsem absolventem vlastně Institutu mediálních studií na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy v Praze, kde jsem vlastně si už, to už byl jako ideální stav vzdělávání pro mě. Já si sám přinesu nějaké téma, a tím tématem byla axiologie reklamy, jakým způsobem marketing a reklama pracují s hodnotami. Aha, jo? To je zajímavé. Což mimochodem s těma dezinformacemi velmi úzce souvisí, k tomu se pak ještě dostaneme. A můžu si to téma vlastně rozpracovávat jako ve čtyřletým studiu, jo? Vytvářet si okolo toho, že prostě nějakou rešerši, jako získávat další informace, vzdělávat se v těch oblastech, které se toho dotýkají a zpracovávat nějakou práce, což jsou mimochodem model vzdělávání, který se dá přenést klidně i na základní školu. Jo? Uh-huh. Jako to není nutné, aby tohle dělali jako doktorští studenti, jenom. Mimochodem, pardon, že tě přerušu, ale přesně takhle fungují MBA univerzity v Americe, že už v prváku si založíš firmu jo. A celý ty 4 roky nebo pracuješ na reálným biznisovým caseu svítý firmy. Jo. A vlastně řešíš praktické věci. Jo. A ne, myslím, že teda takhle fungují úplně všechny MBA univerzity, ale vím, že třeba takhle, nevím, jestli to je Harvard, nebo myslím, že Harvard takhle funguje, ta MBA. Jo. To dává velký smysl, že jo? Samozřejmě tam jsou teoretické obory, já jsem dělal teoretickou práci, jo, kdy jsem se snažil jako prozkoumat, že to, jak jako vlastně interaguje právě jako ten svět marketingu s tím světem hodnot. Jo, protože já jsem od počátku, ta moje teze byla postavena na tom, že tam je nějaký úzký spojení, že vlastně marketing nejsou obrázky, marketing není jenom nějaká hudba, není to prostě jenom jako zobrazování hezkého světa, ale v pozadí musí něco být. V pozadí musí být nějaká hluboce zakořeněná hodnota, kterou já sdílím, jinak mě to nemůže oslovit, jo? Jinak mě hezký obrázek nebude víc než hezký obrázek. Když to shrnu, takže tvoje teze je ta, že čím víc ta reklama hraje na hodnoty, tak přesně, tím víc bude fungovat. Přesně tak, jo. Přesně tak. Myslím, že o tom je i knížka Začněte s proč. Jo. A vlastně jsou i k tomu pravděpodobně nějaký studie, že ve chvíli, kdy to je hodnotový, tak si ti to propisuje do těch hlubších center mozku, který ovlivňují tvoje rozhodování. Velmi dobře znáš procesy v pozadí přípravy reklam, marketingu. Jo, od lidí, že jo, prostě, kteří to dělají, často jsou to fakt jako profíci svého druhu, jo, a to se nejde o nic jiného, než zachytit, že jo, prostě nějaký hodnotový komplex, který tu tvoji cílovou skupinu poutá dohromady a předložit jim ho v nějakým líbivým podání, jo.
To je, a mimochodem ta práce je jako veřejná, jo, to už, jo. Já už jsem vlastně publikoval, obhajoval v okamžiku, kdy byly všechny práce zveřejněny, každý si to může najít na internetu. Axiologie reklamy se to jmenuje. Hele, to mě jenom napadá, že spoustu mých kamarádů, kteří dělají v reklamě, a teď se přátelé neuražte, tak řeší právě to morální dilema, že pak musí pracovat s brandama, kterým úplně nejsou jakoby třeba sympatický morálně právě, jo? Takže vlastně člověk pak prodává cigára s tím, že prodává svobodu a pocit. A jakoby ty lidi vědí, že to je bullshit, ale zároveň vědí, že to funguje. A to samé, že ty lidi, co dělají politický marketing, tak říkají, je to práce jako jakákoliv jiná, ale prodávají potom kandidáty, u kterých třeba vědějí, co jsou zač. Práce. Takže vlastně jako v té reklamě to není jenom ta morální, takže dobrá morální reklama hrající na hodnoty funguje lépe, ale zároveň za mě tam strašně důležitý se dívat na to marketéra, jako na jeho morální dilemata. No tak jsme se před natáčením bavili o jednom takový marketérovi, že, který taky jako dělá tu práci, která je jako každá jiná, což je strašný, jako strašně idiotský tvrzení. Já nevím, jestli je každá práce jako každá jiná, myslím si, že ne. Jo. Tak říkají to i pornoherci, Robert Rosen tady říkal, že porno je real job. Takže evidentně, ať dělá člověk, co dělá, tak vlastně na tu svoji práci se kouká jako na práci jako každá jiná. Ale tak jsme se bavili o jenom tom marketérovi politickým. A já o něm vím třeba, že on je prostě svojí vlastní identitou úplně někde jinde, než vlastně jako identita toho, kterou spolu vytváří tomu tu simulakrální identitu, jak říkal Baudrillard, to je něco, co není reálné, ale je to vlastně jenom jako obraz, že prostě, který je oddělený od té reálné události, od té osobnosti. A vytváří úplně jiný obraz, než kým sám je. Já si myslím, že to v těch lidech, to víme, že to v těch lidech nutně jako vytváří vnitřní konflikt. Jo. Jako krásně je na Česku to, že tady si všichni mezi sebou znají, že jo? Takže Česko má 10 milionů, Praha má milion a vlastně ty lidi, co něco dělají, tak se mezi sebou potkávají. Takže to je podle mě ohromný rozdíl mezi New Yorkem, nebo zase, když má v stranu s Amerikou, že ty lidi se prostě jako nepotkávají, že tady se všichni znají. A pak vlastně jako narážíš tady na ty vtipný, že vlastně všichni chodíme do podobných, na podobné místa, vlastně všichni jsme jako kamarádi, ale pak... Někteří to na té Praze 7 mají těžký, jo. A je to je to všude, jo, jakože, ale mě to baví, mě tohle vlastně baví, jako, je to hezký. Nakolik je to propojený. A pak se mně stalo, já jsem to nedávno říkal, že jsem třeba potkal v hospodě volebního manažera Trikolory, tak si říkám, OK, tak když už potkávám tady volebního manažera Trikolory, tak jsme se hodinu bavili, a i když jsme se teda neshodli vůbec na ničím, protože jsme otevřeli téma klimatických změn a tam naše názory byly úplně jiný, tak i přesto to pro mě byla jako zajímavá zkušenost normálně se potkávat s lidma, co dělají úplně něco odlišného. Takže já si myslím, že to je i ta demokracie, jako umět respektovat cizí názory a bavit se i vlastně s opačnou stranou spektra. A to neznamená, že musíš s nima souhlasit, ale minimálně nějakým způsobem respektovat a jako argumentačně mě porazit, ne nějakým jako hejtem. Čím se dostávám zpátky k tím dezinformacím? Jo. Chtěl jsem na to navázat tím, že pokud chceme řešit dezinformace, já dokonce začnu s tím řešením, pak se můžeme dostat nějak jako pod povrch víc. A pokud bychom měli schopnost tohodle, že vlastně když potkám já, ty, prostě volebního manažera Trikolory nebo Klause mladšího, s kterým jsem se mnohokrát bavil, většinou veřejně teda, ale jako jsme schopni nějakého kultivovaného dialogu, tak je samozřejmě důležité s těmi lidmi bavit, ne? Odsuzovat, jako tvrdit, že je to prostě jako a priorně jako člověk, se kterým já mluvit nebudu. Jo? To si myslím, že tohle je pozadí problému dezinformací. Protože v okamžiku, kdy je společnost polarizovaná a jsou mezi ní jako nepřekonatelní propasti, tak je možný tu polarizaci vlastně zvětšovat a dezinformace ve své podstatě nejsou nic jiného než nástroj na polarizaci společnosti. Se děje. Jo? Děje se to z různých důvodů. Děje se to účelově z toho důvodu, že prostě Facebook zjistil, že pokud bude vlastně předkládat lidem, u kterých ví, že mají rádi určitý obsah hodnotový, pokud ho budou jako předkládat v extrémnějších podobách, tak vlastně se ukazuje, že to je marketingově jako lepší. A pak samozřejmě se ukazuje, že na to můžou nasedat politicko-marketingové koncepty, které vlastně jako té polarizované části té společnosti se ujmou, jo, jako jsou lidé třeba vystrašení z imigrace, jo, a teď jim vlastně začnou předkládat
Jo, jsou to falešná, vymyšlená řešení, která vlastně vůbec nefungují z podstaty věci, protože vlastně nic neřeší. Jo, když nemáš teda ty imigranty, tak nemáš to řešit. Jo. Ale vlastně oni těm lidem jako předkládají koncept, který je uspokojí. Jo. Ale všechno to závisí na tom, že ti lidé už dopředu si vytvořili nějakou obavu, nějaký strach, který je není založen prostě na reálných faktech, je založen že prostě na vyšinutí, na manipulaci, na dezinformaci. Jo? Ale pak ten systém už začíná jako reprodukovat sám sebe. Jo. Tohle je třeba hrozně zajímavý, že New York Times začal dělat nový pořad, který se jmenuje The Rabbit Hole, což je z té pohádky, že králičí nora. A vlastně vzali nějaký ty extremisty totální a zpětně analyzovali jejich internetovou historii, na co postupně klikali a jak se radikalizovali. A je tam krásně vidět, že vlastně jako ty algoritmy, že prostě koukali na nějaký neutrální videa, pak jim ten algoritmus nabít něco trošku extrémnějšího, pak ještě extrémnějšího. A vlastně po třeba roce, dvou letech to toho člověka vtáhlo, jak ta rabbit hole, že to vtáhlo prostě do úplně virtuálního vesmíru, kde opravdu jakoby ty věříš, že to riziko tady je, že opravdu ty imigranti už jsou v Chebu, prostě věříš, že jako každou chvíli... Nebo máš informace nějakou, že pak potkáš Černocha někde zvlášť na policajty, protože to je on, to je ten imigrant. Jako místo starosta Břeclavy. Nebo... A je to v tomhle tom, jako za mě dobře zmapovaný, jak se to děje, ale zároveň moc jsem neviděl řešení, jak vlastně tohle vyřešit na nějaký systémový úrovni, protože je o tom i film na Netflixu teďka novej, že jo, Social Dilemma, který vlastně popisuje, že problém jsou ty algoritmy, který vlastně jsi vůči nim bezbraný, že oni tě uzavírají automaticky do těch bublin. I ty, kdybys chtěl jakoby nebejt v té bublině, tak stejně ten algoritmus ti tam zavře. Těch řešení je několik na té nejvyšší úrovni. Takhle, ještě řeknu, jako česká společnost jsme vlastně bezbraní. Jo. Česká republika vlastně nemá žádnou vyjednávací pozici třeba s Facebookem, jo. To je vlastně... No možná ne, přes Evu Jourovou, přes eurokomisařku, přes To jsem chtěl říct, jo. Leda přes Evropu, jo. Prostě to se mimochodem tady se ukazuje, jak důležitá je pro nás jako evropská integrace, protože my jako součást nějakého globálně významného celku, jako Evropská unie, protože je ten z největších celků na světě, jo, s těmi 850 miliony lidí, tak jedině tehdy máme vyjednávací pozici a díky tomu, že máme místo předsedkyni Evropské komise, která tohle navíc má vlastně ve svém portfoliu, ve své agendě, máme vyjednávací pozici k tomu, abychom něco dělali. Jako samotná Česká republika nemáme vůbec žádnou šanci. Jasně. Ano, Facebook milionů... nezměníme ne, z Česka, ale z Evropy tak, ano. Jo, jsme pro ně tak maličký, tak nevýznamný, že vlastně se nám vůbec nebudou bavit. Jo. Ale to první řešení je technologický, jasně. Vlastně je tady obrovský tlak na to, aby Facebook a další vlastně giganti technologického světa a Google zveřejňovali, jaké algoritmy používají pro zobrazování informací. Jo? A aby bylo možné to kontrolovat, protože se ukazuje, že to je extrémně důležité pro to, jakým způsobem se vede společenská diskuse, jak vlastně ta společnost pak následně přijímá, jaká přijímá rozhodnutí politická. Má to obrovský přímý vliv. Takže to je první věc. Druhá věc, o které se často mluví, je vzdělávání, pochopitelně. Jo, až se budeme připravovat. Mediální gramotnost, kritické myšlení a tak dále. To, co děláš vlastně už roky, to, co se snažíš vlastně poukazovat na důležitost kritického myšlení, což je skvělý, to je velmi záslužná věc. A tak tohle je vlastně taky cesta. Ta první řešení je náročné v tom, že musíš donutit za současného právního stavu někoho, kdo vlastní určité know-how, aby to know-how rozkryl, aby začal jako přijímat svou společenskou odpovědnost. Jo? Na to se hledá nějaká cesta. To druhé řešení, kritické myšlení, vzdělávání, je cesta fakt na dlouhé roky, jo? Ale je nutný nastoupit, že prostě, abychom jako byli rezilientní někdy v brzké budoucnosti. A pak existuje ještě samozřejmě jako další varianta, a to je, že se budeme jako občanská společnost bránit tím, že ten problém, který vznikl v digitálním světě, se budeme snažit překlenout v tom světě fyzickém. Jo? Jako, když povedu s volebním manažerem Trikolory diskusi na internetu, někde na nějakém četovacím vlákně, pravděpodobně nedojdu nikdy, jo, k tomu, že bychom si řekli, dobře, nerozumíme si, ale prostě nebudeme se snažit jako si jako digitálně vyškrávat oči. Jo? Když se spolu budeme dívat sami sobě do očí, budeme v tom fyzickém kontaktu, tak ta diskuse vždycky bude kultivovanější. Jasně. Jo? Měli bychom, součástí kritického myšlení je vědět,
že ta obrazovka, ta distance, že jo, prostě nás vede k tomu, že jsme daleko agresivnější, daleko odcizenější jeden druhýmu. Jo, jo, to jsou i studie, že, no, že národy nebo kmeny, které se zahalovaly nebo měly, prostě malovaly se v obličeje, tak byly daleko brutálnější, daleko víc prostě masakrovali tu protistranu, protože tam byla anonymizace a ta anonymizace vede k tomu, že seš jakoby zlejší. Hmm. A ten internet tohle to dělá a vlastně face to face, vlastně spoustu těch lidí, kteří ti tamhle přejou smrt, tak naživo jsou otcové od rodin, který vlastně jsou jako normální lidi, ale ten internet je dělá vlastně z nějakého důvodu, že pro ně snaží tu svoji frustraci projevit tou agresí. Hmm. Včera jsme s přítelkyní četli hru a text hry, která se věnuje současné situaci v Bělorusku. A jsou tam dvě postavy, jeden vlastně příslušník speciálních jednotek a holka, kterou zná. A on ji pozná v okamžiku, kdy je v Antonu a on tam na ní řve. A teď pochopí, že vlastně ji zná, že to je vlastně sestra jeho snoubenky. Ale tím, že má tu kuklu, tak si říká, že to vlastně v pohodě, ona mě nezná. No a proto teďka oni vymysleli ten algoritmus, že se snaží jako i ty lidi s tou kuklou jako rozpoznávat, což mi přijde geniální, jakože mělo inteligenci využili k tomu, aby demaskovali, no, protože ve chvíli, kdy ty z těch speciálních jednotek budou už ne anonymní, ale budou to jako konkrétní lidi, tak možná se budou chovat daleko slušnějc. Že budou naraz vědět, že někdo může identifikovat a že přesně, což je jakoby velký téma těch diktatur, že jo? Který vlastně principiálně se snaží ty lidi jako zahalovat, dávat jim uniformy, jasně, tak aby vlastně byly potom ty lidi daleko s nás manipulativnější. Je to skvělý point a mimochodem pro nás ta obrazovka je taková ochrana, že jo? Prostě to je taková, byť tam vlastně často figurujeme pod svojí vlastní identitou, tak je pro nás jaksi mnohem jednodušší útočit, být agresivní. Jo? Já mám zkušenost přímo s některými lidmi, kteří se chovají v tom digitálním prostoru, řekl bych naprosto otevřeně hovacky. Jo? Se chovají s velkým H dokonce. S velkým H, dokonce kapitálky v celém tom slově. Jo. A pak, když je potkáš, tak jsou jako miliusové. Oni se najednou jako změní a ty si říkáš, ale člověče, teď s tebou, ty jsi jako se snažil jako, že prostě o, jako fakt jako agresivní, útočnou diskusi a teď ten najednou chceš jako, že prostě vést nějakou kultivovanou, no to, to je skoro nemožný. Jo. A oni si to, jakoby si to neuvědomují, jo. Kdyby si mysleli, že vlastně ta diskuse v tom digitálním prostoru je úplně jiná disciplína, ve které si můžou dovolit úplně všechno. Protože ona není diskuse, že jo? Jako já jsem málo kdy zažil někoho na internetu diskutovat, protože většina lidí už nastoupí s pasivní agresivitou, vlastně snaží se tě jako zesměšnit, urazit, používají tunu argumentačních faulů, ale málo kdo umí jako milé s respektem dělat to, že jako společně hledáte tu pravdu, což by měla být ta diskuze. Jo, jako to je můj oblíbený, že Masarykovská diskuze je společné hledání pravdy se zájemným respektem. A to jsem na internetu neviděl už teda hodně let. No, a ten internet pravděpodobně vede k tomu, že lidé mají tendenci spíš tam vlastně jako vylévat tu, jako svou míru frustrace v tom, že se tam skutečně, že ta nahromaděná agresivita, kterou nejsou schopni, že jo, prostě katalyzovat jiným způsobem, tak to dělají v takzvaných diskusích, ale máš pravdu, že o diskuse nejde, jo. To jsou paralelní agresivní monology, že jo. Hele, ty jako teda mluvčí českých elfů, tak to, co jsem pochopil, že elfové dělají, je, že se snaží proti těm dezinformacím bojovat, že to je nějaká jako skupina lidí napříč obory. A vlastně daří se vám aspoň v něčem, ať je něco jako pozitivního, daří se s těma dezinformacemi bojovat, protože jakoby za mě 6 let děláme konferenci o kritickém myšlení a já každý rok říkám, že mám pocit, že se to zhoršuje, že ještě jako teďka ohledně covidu, že je spoustu dezinformací, tak je ještě něco, kde se to daří, nějaký dobrý zprávy tady z té informační války, vyhráváme aspoň nějakou bitvu. Já myslím, že se to daří vlastně na pozadí toho úsilí. Jo. Už jenom to, že kromě českých elfů, kteří, pokud bych to měl upřesnit, tak se vlastně věnují primárně tomu, že analyzují obsahy dezinformační, které vyhledávají prostřednictvím řetězových e-mailů, prostřednictvím searchingu na těch dezinformačních zdrojích, které jsou velmi dobře pojmenovány a dokážeme je jako vlastně identifikovat, anebo na sociálních sítích a věnujeme se analýze toho obsahu a snaze vlastně objasnit
k čemu vlastně taková informace vede, jo? Jako kdo je vlastně jejím beneficientem, jo? Jako zasadit do nějakého širšího rámce dezinformační scény. Takže nasvěcujete tu dezinformační scénu. No, mluvíme o takzvaných narrativech. Jo? Tom, jako co vlastně ten dezinformační obsah říká, k čemu to má sloužit, jo? K čemu mě to má přesvědčit. Jo? A zejména v souvislosti třeba s tím, že řada těch narrativů, když už o tom mluvím, tak je spojená se snahou vlastně jako přistupovat jako difamačně, přistupovat, očerňovat některé aktéry, některé instituce, jako Evropská unie, NATO, Spojené státy, a naopak vykreslovat ve velmi dobrém světle třeba Rusko. Jo, to je shodou okolností. Shodou okolností. Nějak se to tak jako jeví, jo, většinou. Jo. Ale, tak ono stačí si proklikat některý z těch jako dezinformačních webů a je to tam naprosto jasný, jakože, že mě ne až všem. Překvapuje... No, ne všem to jasný. OK, ale já mě jsem, až překvapuje, nakolik jako zřejmý, jakože kdybych to dělal já, tak to budu dělat aspoň trochu nenápadně, ne? Ale tam prostě jasně jako je to černobílý vyjádření toho, že Západ je ten dekadentní, špatný. No. A nasvěcujou to, že jako MeToo vezmou ten největší extrém, no, nebo Black Lives Matter vezmou ten největší extrém, ukazujou, tak podívejte, tohle byste tady chtěli. Jo, jo. A zároveň potom Putin dal 12 gólů a Sputnik vakcína je nejlepší a vlastně si říkáš, jako teď tohle ty lidi prohlídnou, ne? Teď jako, ne. Asi ne. Ale je super, já jsem teďka četl ten váš jeden z posledních reportů, který děláte a ukázalo se tam, že jako dezinformace o covidu je jedna z těch nejčastějších čtyřech asi dezinformačních narrativů. Yes. A zkus mě říct, jako proč někdo v době zdravotní krize, pravděpodobně jedný z největších, který jsme zažili za posledních hodně let, má jako potřebu ukazovat, že se nic neděje a vlastně přesvědčovat lidi, že je to v pohodě, i když není. Souvisí to s totální krizí autority. No, jako v tom informačním chaosu, ve kterém se ocitáme, se spousta lidí nedokáže orientovat podle toho, že by si řekli ano, tak tuhle informaci, tahle informace pochází z tohoto zdroje, ten zdroj čerpá, že tady z těhle a z těhle poznatků, že ten člověk nejde takzvaně ad fontes, to znamená ke kořenům té informace, ale často pro něj jsou důležité nějaké prvky, které si spojuje s důvěryhodností. Jo, když já nevím, Sputnik nebo nějaký jiný dezinformační web bude vypadat jako, řekněme, seriózní internetový portál, jo, tak to je pro mnoho lidí dostatečná záruka toho, že to je důvěryhodný zdroj. Jo. Neptají se, nejdou dál. Jo. Jednak je to způsobeno tím, že ten informační chaos je přesycen informacemi, které nás neustále atakují a neustále nás vlastně bombardují. Jo. My jsme pod neustálým vlastně pod neustálou ofenzívou informací, když to tak řeknu. Jo. A v tom chaosu se naprosto rozplývá schopnost určit, jako kdo je autorita pro takové sdělení a kdo ne. Jo. My se tady bavili o tom, že mnoho lidí v současnosti má názor na to, co by se mělo dělat v době covidové pandemie. Jo. Z nich někteří mohou mít lékařský titul, jo, dokonce můžou být lékaři. A nejsou to epidemiologové, jo? Nejsou to lidé, kteří by se věnovali téhle oblasti, ale už stačí pro mnoho lidí, kteří přijímají tu informaci, stačí informaci, to je lékař. Mm-hmm. Jo? A tím pádem ten člověk se pro mě stává stejně důvěryhodný jako někdo, kdo se třeba 30 let intenzivně na vědecké bázi věnuje epidemiologii. A tím pádem jakože prostě k tomu jako povolán. Jo? A samozřejmě u té covidové pandemie ještě velmi důležitým faktem je, že a my ani z vědeckého hlediska nemůžeme být schopni úplně přesně popsat, co se děje. Protože jde úplně o nový kmen koronaviru a my nevíme, protože potřebujeme vždycky jako delší dobu, abychom mohli jako říct, ano, ty dopady jsou takové a takové, abychom byli dokázali úplně přesně popsat vlastně, jo, celkový problém. A to samozřejmě nahrává tomu, že kdokoliv přijde, jako začne, že prostě se k tomu vyjadřovat, tak může být brán jako hodnověrný zdroj. Mm-hmm. Takže tohle je jako hezký případ toho, jak vlastně nad fenoménem, na kterém neexistuje jednoznačný konsenzus, tak lze vlastně vytvářet velmi dobré dezinformační narrativy. Ten zájem často není spojen s tím, že bych
že by třeba jako někdo chtěl, třeba to Rusko často asi zmiňoval Black Lives Matter, nebo ten COVID, nebo v Polsku to může být LGBT, jo. Tam není zájem o to, jakože prostě se jakoby snažit vytvořit nebo změnit úplně ten postoj té společnosti, ale zájem o to tu společnost polarizovat, rozdělovat, jo. Jako udržovat ji neustále vlastně v neschopnosti se shodnout, což pak vlastně vytváří jako dobré prostředí k tomu, vlastně ne, jakože ta společnost nebude táhnout za jeden provaz. Mimochodem, ohně to souvisí s jakousi vnitřní kohezí, vnitřní důvěryhodností ve společnosti. Ve Finsku se třeba nepodařilo Rusku vůbec prorazit jakože prostě se svými dezinformačními kanály, protože ta finská společnost je proti tomu velmi rezistentní. A zároveň mají kritické myšlení na školách. No zároveň se tomu věnují to jako velmi aktivně, protože oni tu zkušenost mají, že ty hranice s tím Ruskem mají. Tudíž jako, to možná berou jako větší prioritu té prevence než možná u nás, který si, i když máme tu zkušenost jako z doby nedávní, tak furt tady spoustu lidí si myslí, že se to neděje. Nepochybně oni mají součást jako své vlastní strategie přípravy jako obrany schopnosti. To, že máme dobré vzdělávání, to vzdělávání nás vede k tomu, že jsme schopni vlastně se bránit proti dezinformacím, protože to je nejčastější zbraň, se kterou se skoro každý setká. Jo? My se jako ve středu Evropy pravděpodobně nesetkáme s konvenčním konfliktem. Jo? Jasně, to, tanky už se nepřijedou, no, ale vlastně dezinformace se jezdí každý týden v tisících. No, útok dezinformací je jak masivní. Každý, podle Ipsosu, nedávno zveřejněného průzkumu téhle agentury, polovina české společnosti, minimálně polovina české společnosti byla nebo uvěřila aspoň jedné dezinformaci o covidu. Jo. To není až tak překvapující, protože třeba, jak jsi říkal, tak tu důvěryhodnost tomu dává i design těch portálů. A podle mě se v tom posunuli, že dřív ty dezinformační weby vypadaly fakt ošklivě. Jasně. A proto jsi tomu nevěřil. Ale třeba teďka portál CZ24.news, tak vlastně má podobný design jako CNN Prima News. A vlastně ty lidi jako to na ně vyskočí a vypadá to seriózně. Jasně. A přitom tam jsou naprostý jako fakt šílený věci, ale ten design té stránky vlastně vypadá tak, že je těžký odlišit, jestli jde o kvalitní žurnalistiku, nebo jestli jde úplný informační dno. Mě se ptal ale na ty pozitivní posuny, jestli v něčem jsou, že ty je vlastně moc nevnímáš. Já myslím, že já je vnímám v tom, že kromě českých elfů funguje řada dalších organizací, které se věnují dezinformacím, že to začalo být téma. Jo? To začalo být téma nejenom pro politickou reprezentaci, část té politické reprezentace, protože pro některé je to téma, které je nutné řešit, pro některé je to naopak zdroj jejich voličského zájmu. Jo? Protože z SPD, jo, prostě častým beneficientem dezinformací, to je fakt, jo, že můžeme jenom se bavit o tom, proč Andrej Babiš minulém roce prohlásil, že řetězové e-maily jsou vlastně taková prima náhrada tradičních médií a že si tam ty lidi vlastně sdílejí fajn informace. Teď se setkává s tím, že v době covidu on sám je obětí dezinformačních narrativů a najednou zjišťuje, že to zase úplně tak fajn není, ale je vlastně dobře, no, ale uvidíme, co s tím udělá. Ten pozitivní fakt vidím jednak v tom, že se vlastně okolo toho koncentruje stále větší pozornost a že vlastně do toho začínají vstupovat i další aktéři. Jsme společně s dalšími lidmi, s Frantou Vrabelem a právě lidmi z komunikačních agentur před rokem a něco spustili kampaň Nelež, která se zaměřuje na ekonomické subjekty, na podniky, na instituce. Jo. A vlastně chodíme za nimi s jednoduchým požadavkem. Vědomě neinzerujte na dezinformačních zdrojích. Okay, protože to je jedna vlastně, to je super, protože oni pak jako si řeknou, aha, tak my tady vidíme, že se nám tam někde objevila naše reklama. My to nevíme, to není často, to není úmysl. Jo. Často je to způsobeno tím, že to je rozhazováno ta reklama, že prostě na základě nějakých čísel bez ohledu na to, jaká je povaha toho webu. A oni řeknou, OK, tak my to tady stopneme a přihlásíme se k té kampani, protože nechceme podporovat dezinformace. A to jsou ty drobné posuny, protože v okamžiku, kdy se to stane třeba tématem i pro velké podniky, velké firmy, tam třeba máme tři největší banky v České republice, máme tam další velké ekonomické subjekty, tak to je podle mě důležitý posun, důležitý krok. Jo, stává se to společenskou odpovědností na jiné úrovni, než jenom té politické nebo intelektuální. Je tam vidět i to, že třeba v Americe v době minulých voleb amerického prezidenta, tak že spoustu těch dezinformací bylo z Makedonie, konkrétně z města Veles,
kde si banda mladých chlapců udělala startup a pochopili, že budou vydělávat na reklamě tím, že budou šířit dezinformace do Ameriky. Takže vlastně někdy ta motivace zatím není ta politická, že za vším nehledejme Rusko, ale je tam i ta ekonomická, že prostě někdo ví, že ty dezinformace mají víc sdílení a on vydělá víc na té reklamě. Takže i tohle je možná jakoby dobrý řešení, odříznout je od těch peněz. Jo. Protože v tu chvíli pro ně bude těžší jako fungovat. No. Máš naprosto pravdu. Ta injektáž třeba ze strany ruského dezinformačního aparátu může být relativně malá. Jo? Mm-hmm. A ten spillover, to, jak se to jako rozleje, že jo, prostě v tom, digitálním prostoru, třeba českým, tak to už je pak třeba na projektech, které jsou vysloveně jenom jako hrabivě zaměřený na zisk, jo? Že prostě někdo pochopil, že je tady jako poptávka po konspiracích a dezinformacích. Aha. On si za to založí webík, že prostě jako na digitálními nástroji se mu podaří přitáhnout tam lidi. A on to vlastně, on jenom monetizuje lži a manipulace. Monetizace a lži, ano, jasně, no. Takže to je podle mě taky zajímavé, jako vůbec tohle chápat, jo? Co se děje, jo? Že teda ano, jsou tady nějaký servery, který mají blízko k Rusku, viz Sputnik, viz Aeronet, který tam asi jsou jako dokázaný, jako ty vazby. A pak jsou ty servery, který k tomu jako vypadají velmi podobně, ale možná ta motivace je tam čistě ekonomická. No vlastně. A táhnou za jeden pro vás, ale vlastně je to úplně jako... Z jiných důvodů. Z jiných důvodů, no. Ten Aeronet, který rozkryl vlastně toho provozovatele, rozkryl Respekt, že jo, prostě když zjistili, kde, že se ukrývá na Slovensku, že jo, prostě protože je zatížen exekucemi, jo. Tak u něj to je taková jako kombinace pravděpodobně nějakého jako osobního zoufalství a toho, že zjistil, že vlastně takhle dokáže vyžít poměrně slušně, protože mu naivní čtenáři pošlou příspěvky v řádu desítek tisíc korun měsíčně a jemu to stačí prostě no, pro život. Hele, vy teda podobně jako, že vím, že server manipulátoři.cz, Demagog, čistí elfové, tak vlastně se naraz stáváte terčem těch dezinformací. No. Že vlastně oni vás se snaží taky očernit, tak aby vlastně třeba vlastně. Demagog dostává dost velkou čučku pod každým příspěvkem, že jsou jako, že mají teda patent na pravdu a že cenzurujou a tohle. Tak ty se sám setkal s nějakým jako hejtem na tvoji osobu? Já jsem nedávno absolvoval takový dvouhodinový rozhovor s člověkem, jistý pan Letko z projektu Kolektiv, dá se to najít na YouTube. Jo, kde fakt vedu dvouhodinový publikovaný rozhovor s člověkem, který jako zpochybňuje to, že by vůbec existovaly nějaké dezinformace oproti ověřeným informacím, protože on tvrdí, že dezinformace šíří všichni, že New York Times šíří dezinformace. Což je jeden z těch narrativů. Guardian šíří dezinformace. Jo, a v tom okamžiku, jakože prostě kdy naprosto... Česká televize šíří dezinformace. No to samozřejmě, podle nich, ano, samozřejmě. To taky padlo mimochodem. Jo. Takže on říká, no všichni šíří dezinformace a tím pádem já jako kriticky uvažující člověk, já vlastně vybírám z těch různých dezinformací a z toho si skládáme jako střípky reality, jo? Takhle nějak vypadá jeho svět. Je to velmi zvláštní. No a ten vlastně je to jeden z těch, řekněme, proponentů myšlenky, že čeští elfové a další vlastně jsou cenzoři. A my se i v tom rozhovoru dostáváme k tomu, že tady nelze mluvit o žádné cenzuře. Jo? Mm-hmm. Cenzura je stav, kdy státní moc má, že, právní a represivní aparát tomu, aby ti mohla zavřít hubu, když to takhle jako jednoduše řeknu. Jo? My jako nikomu nezavíráme hubu. Říkáme, ale ano, jako čtěte si, publikujte si, co chcete. Jo? Buďte připraveni na to, že vám někdo jako řekne, že to není pravda, že to je dezinformace, je to schopen dokázat. A zároveň jako je schopen rozkrýt třeba právě kořeny toho, proč se to celé děje. Jo? A my říkáme, my to mapujeme, je to naše bytostné právo občanské svobodné společnosti tohle dělat. Jo. Jasně, pokud někdo má právo šířit lež, tak druhý má právo ukázat, že to je lež a dokázat to nějakýma faktama. Že jo? To jako bláboli o cenzuře jsou naprosto nepodložené a vlastně ti lidé, kteří o tom mluví, tak vůbec nechápou, co to je cenzura. A zase jsme u toho. Jo. Prostě oni čistou mnohostí jo, toho, kolik jako fanoušků téhle myšlenky získají, tak vlastně z toho vytváří jakou sociální realitu. Ona je sice postavená na úplném jako fantasmagorii. Ostatně jako většina tady těch... Ale jako získáš-li k tomu 10 tisíc, 20 tisíc, 100 tisíc příznivců, kteří se budou jako identifikovat tady s tímhle blábolem, tak se z toho stává pro určitou část společnosti skutečnost. Jo, opravda. Takže jasně, setkáváme se s tím, ale na druhou stranu, já jsem byl hrozně zvědavý, když jako jsme ohlásili tu vznik té skupiny před rokem a půl.
Co se stane? Já jsem čekal, jako, že masivní prostě masivní útoky, že dojde jako, že prostě k tomu osočování a k tomu. Mm-hmm. Ale ono to bylo úplně naopak. Jo. Pár nějakých takových zoufalých výkřiků vesměs anonymních, jo. Většinou to je anonymní, mimochodem, mm-hmm. jo, tady tohle. A vedle toho stovky až vlastně drobnější tisíce jako poděkování a nabídek ke spolupráci. Jo? Mm-hmm. Prostě na tom, hele, uvědomuji si, že to je problém. Co bych pro to mohl či mohla udělat. To je super. Jo. Hmm. Takže vlastně mě tehdy překvapilo, že jako ta reakce byla jako daleko masivněji pozitivní. Několikanásobně víc, mnohonásobně víc lidí reagovalo pozitivně než negativně. Což mimochodem ukazuje, že ta dezinformační scéna, ona není totiž jako nějak zásadně veliká. Jo. Že vlastně ti propeleři, jo, ti, co to rozmíchávají, jo, ti, co se tím třeba živí, nebo jsou za to nějakým způsobem placení, anebo jsou to fakt jako takzvaní užiteční idioti, ono nich není zase tolik. Jo. Je vlastně je relativně malé procento lidí v tom digitálním prostoru, pokud dokážou jako ovládat nástroje šíření informací, tak dokáže udělat dojem toho, že jich je vlastně strašně moc. No, to není pravda. Protože tyhle lidi jsou hrozně moc disciplinovaní ohledně sdílení a ohledně lajkování komentářů. Takže vlastně jakoby pokud pod třeba mým rozhovorem posledním v DVTV se objevily nějaké výhrušky nebo tohle a dostalo to nějaké lajky, tak samozřejmě těch 99% slušných lidí, kteří s tím nesouhlasilo, tak ten názor tam neprojeví a projeví tam jenom ty největší extrémy. Tím pádem ono to pak vypadá, že je to daleko víc extrémnější, než to asi je, že jo? Protože většina těch slušných lidí vlastně už tam nechodí, protože se na Facebook přesunuli diskutéři z novinek a taky nikdo nechodil diskutovat na novinky s ním, že jo? Tak proč bys měl diskutovat na tom Facebooku? No, ale ten dojem je pak jako jiný. No, ten dojem je jiný, no. Ano. Ale zase je součástí kritického myšlení v digitálním věku vědět, jakým způsobem funguje distribuce informací, jak funguje ta technologie. A jak je možné ji zneužít. Jo? A tím pádem vlastně si k tomu udělat jako úplně jiný, udělat si jiný obrázek o tom, když jako jsem svědkem takovéhle diskuse, tak vědět, co je zatím vlastně, co ji způsobilo. Že? Prostě proč je ten obrázek takový a že to není vypovídající o celkovém stavu diskuse v celé společnosti, protože ten je úplně tak? Jiný. Hele, úplně na závěr, v každém rozhovoru já se ptám na nějaké osobní hodnoty a vlastně vůbec na tvůj pohled na téma smyslu života. Tak když začnu těma hodnotama, jaké jsou třeba tvoje osobní hodnoty, které tě provázejí tvým životem? No, to je velmi těžká otázka. Jo. To jsou věci, na které já nedokážu většinou odpovědět úplně jednoduše, protože je to něco, co by člověk musel rozebrat do poměrně velké hloubky, že jakékoliv pojmenování hodnoty může být jako interpretováno nějak jinak. Jo. Já tady řeknu, že pro mě může být hodnota pravda, někdo mi může v celku jednoduše vytknout, že přece taky někdo lžu, jo, což je pravda. Ale určitě jakousi jako vnitřní hodnotou je jakási snaha o neustálou jako introspekci, jo, neustálá snaha, že prostě o sebepoznání v tom měnícím se průběžně se měnícím životě, v jeho vývoji. Jo. Já jsem někde zhruba v polovině, teď jako ve svých 43 letech, a tak snaha sledovat, jako co se ve mně vnitřně děje a nějakým způsobem to neustále vlastně konfrontovat s tou realitou. Jo. To si myslím, že je vlastně něco, co v té knize No Future vlastně považuji za základ vzdělání, protože se domnívám, že v okamžiku, kdy nejsme schopni sebepoznání a sebevědomí, tak těžko můžeme se vytvářet nějakou objektivní, ale jako realistický obraz toho světa okolo nás, protože my jsme ten filtr, který poznávám. Nemůžeme to udělat jako jinak. Takže tohle je nějaká hodnota, která je pro mě velmi důležitá a vlastně svým způsobem jako nějaký vztah ke společnosti, ve které žiju. A takový ten vztah toho aktivního občanství, když to tak řeknu, na bázi něčeho, co mu říkáme s kamarádem Otou Foltýnem, hrdinství všedního dne, obyčejné hrdinství. Jo, to, že já jsem schopen vytvářet okolo sebe takové prostředí, které tu důvěryhodnost té společnosti malými, často mikro procesy, mikro skutky vlastně naplňuje, nějakým způsobem mi podporuje. Já se teda spíš věnuju tomu, že jsem publicista, to znamená, jako mluvím, že prostě o nějakých společenských záležitostech, společenských problémech a zároveň jako já mám hrozně dobrý pocit, když vidím v té společnosti, že někdo se chová nezištně vůči ostatním tak, aby
důvěra, bazální důvěra v té společnosti rostla, protože to, o čem se tady bavíme, uh-huh. ať už je to vzdělávání a jeho rozvoj do budoucna, založeno na, to, na tom, že máme nějaký veřejný zájem. Druhak, dezinformace, uh-huh. jo, jejich vlastně, jako řekněme, rezilience proti němu je založena zase, že prostě na nějakém důvěře v toho, že existuje nějaký veřejný zájem a že ho spolu sdílíme. Uh-huh. Jo, to jsou ti Finové, že prostě, kteří mimochodem ve vzdělávání jsou napřed a i v rezilienci vůči dezinformacím jsou shodou okolností napřed. Jo. Takže, uh-huh. takže to je něco, co mě vlastně zajímá a co jako, tak jako protchnu to, že prostě těma věcma, který dělám. A tak snad se nějak daří, že v tomhle postupovat a myslím si, že byť to někdy může se zdát, takže vlastně se vlastně jako je to ten dark side of the moon je jakoby silnější. Mm-hmm. Tak, což se může jevit. Temná strana síly. Tak jako v okamžiku, kdy se na to vykašlem s prominutím a řekneme si, že tak. jsme to jako no. projeli a prohráli, tak v tom okamžiku jsme to skutečně prohráli. V okamžiku, kdy jako vůči tomu se budeme snažit něco dělat a budeme rezistentní a budeme se snažit už na společensko-vědní, politické, anebo že prostě té všednodenní úrovni s tím jako, že prostě nesouhlasit a jako kladně se s tím snažit jako vypořádat, tak v tom okamžiku udržujeme naději a pravděpodobně se to zase může zlomit něčemu lepšímu. Díky, že jsi zmínil hrdinství všedního dne, protože je to i moje jedna z třech hlavních hodnot a mám o tom celou kapitolu mojí knížky, takže jsme vlastně se dopracovali k něčemu podobnému. A já to mám třeba právě od profesora Zimbarda, který má svoje hnutí, že učí malí děti právě být těma hrdinama v očekávání, že učí, aby vlastně ve správný moment, když třeba se stanou účastníky autonehody, aby byli ty, kteří jednají. A vlastně ta schopnost jít a jednat je pro mě dneska klíčová, prostě rychle se zorientovat a být aktivní. A přesně jak říkáš, ve chvíli, kdy budeme pasivní, lhostejný, tak ta protistrana, temná strana vyhraje. A je strašně jednoduchý jako rezignovat dneska. Jo? Já to vidím, jak spoustu lidí už mě třeba do těch direct zpráv mě píšou, jako, ale už nemám sílu prostě bojovat. A já říkám, ale to je vlastně to nejhorší. Jako, právě naopak, my bychom měli aktivně, neustále, jak ty říkáš, prostě, když to zdáme, tak jsme prohráli. No. Jde o to, že často ty lidi to nedělají z toho, že by vlastně už neměli energie, neměli sílu, a protože se jim to zdá, že to je vlastně zbytečné. Tak, jo. Ano. Jo. To je fakt velmi kritický okamžik. Jo. Je potřeba si uvědomit, že tohle není zbytečné. Ani kdybychom za celý život vlastně v uvozovkách nevyhráli, tak pořád to dává obrovský smysl. Je to tak, dokonce je na to psychologická studie, že lidi, kteří se pokusejí a selžou, tak se na konci stejně cítí lépe, než ty lidi, kteří se ani nepokusejí. Takže vlastně úplně nejhorší komentář, který já jsem na svém Facebooku zažil, byla paní, která mi tam psala, ale člověk svět stejně nezmění. No. A já říkám, to je ale úplně nejhorší jakoby, představa. Naopak, jako každý může vlastně trošku ten svět změnit, a když každý udělá tu svoji trošku, je to podobně jako ve volbách. Že jo? Když si všichni řeknou, ale člověk stejně nic nezmění a nikdo nepůjde volit, no tak ano, nikdo svět nezmění. Ale právě ten jednotlivec dneska má strašně velkou moc. Já to říkám, že dneska i běžného člověka sleduje třeba 500 lidí na sociálních sítích. A 500 lidí je docela už hodně. To je. Takže můžeš, jako kdyby si přestal 500 lidí, to je velká divadlo, skupina. No, takže každý může jako svým způsobem dělat to svoji malou mravenčí práci a pak dohromady prostě uděláme víc. Takže za mě třeba ten boj s těma dezinformacema a vlastně ta trpělivost vysvětlovat těm lidem, chodit do těch konverzací. Tak když to nebudeme dělat, tak jsme jako rovnou prohráli, no, co jsi říkal, velmi správně. Má to velký smysl a to, co přišla ta paní, to je takový reziduum totalitního uvažování, totalitního myšlení. Jo? To, co vlastně se v nás a ještě v těch generacích starších často velmi úspěšně ten systém indoktrinace podařilo jako vybudit, že vlastně ty nejsi od toho, aby si něco měnil či měnila, ty jsi tady od toho, aby si poslouchal či poslouchala, že prostě to, co někdo jiný ustanovil jako správné a neměné. Jo? Ne, že jako nemůžeme diskutovat jako o tom, co je správné, ale že to je neměné. Jasně, jo? Že to je tak na pořád. Jo? Třeba jako přátelství s Sovětským svazem. No a zároveň zase jsou studie na to, že přesně tenhle ten mindset výrazně zvyšuje riziko na deprese.
Protože pokud ty máš vnitřní přesvědčení, že se nic nezmění, tak tě to frustruje a vlastně máš ten pocit rezignovanosti. A je o tom knížka, já o ní občas poslední dobou hodně mluvím, jmenuje se The Power of Agency. A je to od psychologa a psychiatra a vlastně oni prokázali, že agency, což je právě to vědomí toho, že tvoje akce mají nějaký dopad, tak vlastně koreluje s vyšší odolností na deprese. Takže ty lidi, kteří to vzdají a nemají agency a říkají, člověk se stejně nezmění, budou mít výrazně vyšší riziko na deprese, než ty lidi, kteří mají pocit, ale já to dokážu, já to změním a něco dělají. A i když se jim to nedaří, tak jsou nakonec spokojenější. Takže ono to je hrozně provázený, přesně jak říkáš, s tím postkomunismem, protože postkomunistické země mají výrazně vyšší míru depresí a negativity ve společnosti. Přesně tak. A je to možná právě tím mindsetem toho, jako nic se nezmění, nikdo nic neudělá. To asi není jako, že prostě hypotéza, to je fakt, který je doložitelný. Myslím, že přesně prokázaný. Byla ta mentalita během těch desítek let formována. Jo. Právě tady do tohohle stavu. No, to je skvělý poznatek, díky. Super. Tak jo. Já ti strašně moc děkuju za rozhovor. Díky. Vám děkuju, že jste nás poslouchali a určitě Boba si někdy ještě pozvu. Děkuju. A vážím dostanete jako dárek promokód na 10 životopisů, protože vzdělávání je jedna z cest, jak posouvat kritické myšlení, takže od nás dostanete dárek na 10 životopisů. A já ti teda ještě jednou moc děkuju. Díky. Měj se krásně. Díky. A vám přeju, ať se vám daří. Ahoj přátelé, tady Petr. Já pro vás mám na tenhle měsíc takový speciální dárek. Já mám strašně rád audioknížky. Já neustále poslouchám nějaký audioknížky. A na tenhle měsíc se mě podařilo domluvit s Audiotékou, což je aplikace, kde si můžete stahovat a poslouchat audioknížky, slevu 25% na 10 mých nejoblíbenějších životopisů. Já životopisy jako žádný mám strašně moc rád, protože za prvý člověk tu najde hodně inspirace, hodně takových zajímavých myšlenek o tom, jak žili ty nejzajímavější lidi historie. A já jsem si pro vás připravil tedy 10 mých nejoblíbenějších životopisů a když zadáte kód Petr25, tak na ně dostanete 25% slevu. Na první místo dávám životopis od Waltera Isaacsona a je to životopis Da Vinciho. Já Da Vinciho mám strašně moc rád, on byl naprosto všestranná osobnost, byl jak systematický, kreativní, zasáh do strašně moc oborů, ale v tom životopise teprve pochopíte, jak strašně moc úžasný člověk to byl. Takže na první místo dávám Da Vinci a životopis od Waltera Isaacsona. Na druhé místo dávám knihu Faktor Churchill, což je životopis Churchilla. Tam několikrát vykreslený to, jak Churchill zasáhl jednak do dění první světové války, pak do druhé světové války a jak strašně moc byl houževnatej. A jak dostal Nobelovu cenu, o tom jsem třeba nevěděl, za literaturu mimochodem. A třeba je tam vykreslený i to, že ho po druhé světové válce nezvolili britským ministerským předsedou a on na sobě začal pracovat a ty další volby zase vyhrál. Takže druhý místo, druhá kniha, druhý životopis, Faktor Churchill. A na třetí místo dávám knihu od Michelle Obamy. A ta knížka se jmenuje Můj příběh. Já si vzpomínám, když jsem přilít na JFK, na letiště v New Yorku, když jsem se do New Yorku stěhoval. A moje knížka byla těsně vedle Michelle Obamy a já jsem si říkal, že to je úplně neuvěřitelný se dostat hnedka do poličky vedle takového bestselleru. A ta knížka je strašně úžasná a je taková pozitivní, rozhodně doporučuji. Takže Michelle Obama, Můj příběh, třetí místo. Čtvrtý místo je kniha mého kamaráda Vladimíra Dzura, člověka, kterého jsem potkal v New Yorku. Jste se z nás přátelé a ta kniha se jmenuje Vyšetřovatel. Vladimír byl taky dvakrát hostem mýho podcastu Deep Talks a dovolím si říct, že to je jeden z mých nejlepších přátel v New Yorku a ta jeho knížka je strašně moc silná. Není to úplně životopis, ale je to částečně autobiografie o tom, jak on jako válečný vyšetřovatel vlastně zatýkal jednoho z prvních válečných zločinců po druhé světové válce. Ta knížka je jedna z nejlepších detektivek, kterou jsem kdy vlastně čet nebo slyšel a rozhodně doporučuji Vladimír Dzuro, kniha Vyšetřovatel, čtvrté místo. A pátý místo dávám knize o Emilu Zátopkovi. Ta knížka se jmenuje Vytrvalost a pozoruhodný život Emila Zátopka. A Zátopek byl jeden z vlastně největších českých sportovců, já jsem o něm nic nevěděl. A v té jeho biografii je vykreslený prostě jeho osobnost. A doporučuji tu knížku nejenom pro ty z vás, co sportujou, ale je tam hodně vykreslený i jeho charakter, jeho hodnoty a myslím si, že to pro dnešní dobu naprosto úžasná kniha. Takže páté místo, knížka Vytrvalost o Emilu Zátopkovi. A druhých pět knížek, to už projdu jenom v rychlosti, protože už jsem o nich mluvil, je to knížka Jobs,
životopis Steve'a Jobse od Waltera Isaacsona, tedy 6. místo, 7. místo, Elon Musk, životopis Elona Muska, zakladatele z Tesly, SpaceX, potom 8. místo, knížka Havel od Michala Žantovského, který byl taky hostem Deep Talks, 9. knížka Masaryk a vlastně hovory z TGM, je to knížka od Čapka, kde oni si povídají s Masarykem, strašně, strašně zajímavý rozhovory, takže není to taky úplně životopis, ale dávám to do téhle kategorie. A 10. knížka je opět od Waltera Isaacsona o Einsteinovi, takže vidíte, že několikrát je v tom mým výběru Walter Isaacson, myslím, že to je člověk, který píše úplně nejlepší životopisy. Takže tady máte všech 10 knížek, teďka na ně bude sleva, když zadáte kód PETER25, tak na ně dostanete 25%, tedy čtvrtinu slevu. A já rozhodně doporučuji, pokud jste některý z nich neslyšeli, tak se prostě puste všechny postupně, protože mě těhle 10 knížek dalo víc, než si troufnu říct, 3 roky vysokoškolského života. Myslím, že mě to dalo hodně i nejenom z pohledu znalostí, ale z pohledu i nějaký morálky nebo prostě způsobu, jakým se koukat na život a z pohledu nějakých osobních hodnot. Takže já vám moc děkuju, poslouchejte audioknížky a mějte se krásně.